přípravu. Aby byla mouka bílá, chcete koupit bílou mouku, jo, jako na ty buchty, tak nemůže to být zvnějšku toho moučného jádra, je to co nejvíc zevnitřku. Jenže to nebylo tak jednoduché, prostě jinak bych si mouku dělal doma každý sedlák. Ten proces, proto jsou mlynáři, jinak by si šroťák měl doma každý, ale na tom neudělal ty mouky. Jo, síta by měl doma taky každý. Prostě to nešlo, musel být ten systém složitější. Teďka za starých dob, když byly mlecí kameny, mlynáři byli příšerně nemocní, zaprášení plice. Prostě to prostředí bylo katastrofální. Když je tohle, tak je za provozu všechno zaklopeno. Všechny dekly jsou pořádně zadělaný a mlynář se v podstatě nadýchá tím, co když máš špatný pytel, že propouští, že je moc jemnej. Jo, když je hustě tkaný, tak to je lepší. Takže to je z hlediska zdravotního mnohem lepší. Ale ta mouka víří, tady padá, těch chvítá jeden nahoru. Všechny ty dutiny a tak zhruba půlka mlejna tady je nebezpečí výbuchu, exploze. Že ta mouka může pouknout jedný prach. A největší riziko jiskry je, že mezi válce se místo malého zemíčka dostane malý kamín. Udělá jiskru a už to jede. Tak, aby ta jiskra to nezapálila, protože to se nedá eliminovat, ten kámen tam jednou bude. Třeba za 3 měsíce jediný kamínek v 55. pytli a už to jede. Musí odčerpat z těch dutin odsát, jako to nebezpečí výbuchu, aby toho prachu nebylo tolik s tím vzduchem. Tak můžete kousek chápit, že tady je plně automatické odsávání. Když přijdou dětičky, tak se jim tam, co udělají se sáčkem ve vysavači, oni poctivě řeknou, že musí vyvodit, když je pro ní pomáhají. Tak tady máme taky, tohle je vysavač, venda, tohle je sáček ve vysavači, že jsou dva, to nehrají.